Čau tradere, vítej na kanále AAtrader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. Dneska se podíváme na více těch timeframeů, jak jsem slíbil ve včerejším videu. Akorát teda si chci omluvit, že zase je video takhle večer. Ono to vypadá, že tenhle týden to takhle dopadne s každým videem. Pokusím se samozřejmě ty videa dělat dřív, ale asi to nedám a vždycky bude takhle až k večeru, tak se omlouvám. Každopádně teda rovnou začneme, protože se podíváme na to, odkud si myslím, že by nás mohla čekat nějaká další korekce, případně teda to otočení toho aktuálního uptrendu, který tady máme, takže jdeme rovnou na to. Takže když se podíváme na týdenní timeframe, tak tady máme samozřejmě od toho all time high nějakou korekci, relativně velkou, a když si to přiblížíme na tu aktuální situaci, tak mě v tuhle chvíli zajímá tahle range mezi úrovní 15750 a 18150. S tím, že teda tady jsme měli nějakou velkou červenou svíčku, pak jsme ještě vybrali tu likviditu tady pod tím low, udělali jsme tady nějaké high, kde jsme tady vytvořili tuhle range a aktuálně teda jsme utvořili nějaké low a v tuhle chvíli za mě to na tom týdenním timeframeu vypadá, že bychom si mohli právě dojít pro tu likviditu tady nad ten knotík, co tady máme na tu úroveň 18 370 dolarů plus minus. Takže co se týče toho týdenního timeframeu, tak za mě tady ta situace ideální. Samozřejmě uvidíme, jak ta cena bude reagovat, až se dostaneme sem, jestli nás to nějakým způsobem pošle dolů a půjdeme si vybrat tu likviditu tady, a nebo už se to konečně nějakým způsobem utrhne a porušíme tady nějaký tenhle ten downtrend, který tady dodržujeme, což bych já osobně teda viděl rád. Takže za mě, co se týče toho týdenního timeframeu, tak zásadní úroveň bude právě tady kolem těch 18 300 dolarů plus minus. Takže tady budu očekávat nějakou silnější reakci nebo zásadní. Takže to bychom měli k tomu týdennímu, protože tady nic jiného není. A když se podíváme na ten denní, tak přiblížíme si to. Tak tady můžeme vidět, že zase máme tady nějakou tu range, vybrali jsme likviditu, to už jsem říkal na tom týdenním, pak jsme vybrali likviditu i tady nahoře a utvořili jsme nějaké low, tady vyšší low, takže tady máme sice hromadu likvidity, ale za mě teďka ten trh vykazuje nějakou sílu, dejme tomu, a co tady vidím jako potenciálně nejpravděpodobnější scénář, tak za mě je právě vybrání té likvidity tady nad tou úrovní 17 500 dolarů, což je vlastně tady ten knotík. Já to tam mám zaznačený z hodinového grafu, ale i na tom denním bych řekl, že je to ideální úroveň, odkud by se ta cena mohla otočit, a stále očekávám ideální scénář takový, že vybereme tu likviditu, nebo vybereme likviditu, dostaneme se tady pod tu úroveň té likvidity, kterou jsem tady měl zaznačenou, vlastně co jsme překonali teďka. Ideálně bych tady chtěl vidět otestování té 50% range a odtud pak případný pohyb směrem nahoru, kde bych samozřejmě vyhledal nějakou longovou pozici s targetem tady na tom high, případně teda ještě nad tímhle knotem na úroveň 18 370, a stopkou samozřejmě tady pod tím, jakmile tady utvoříme nějaký ten knot, tak přesně pod ním bych měl tu stopku. Takže nějaký takovýhle setup bych obchodoval, nebo mám tady připravený. Takže tohle je za mě takový základní, co v tuhle chvíli budu sledovat. Samozřejmě ještě se mi tady nabízí ten short, s tím, že teda pokud bychom tady vybrali tu likviditu tady nad tím knotem, nebo já to přepnu na ten hodinový graf, ať už to tam je trošku detailnější. Vypnu si tu Monday range zatím a když se teda podíváme tady na to, tak vlastně tady to high, ta likvidita nad tím high na úrovni 17 525 dolarů je pro mě v tuhle chvíli zásadní, takže pokud bychom tady vybrali tu likviditu a byli stlačeni dolů, tak bych to viděl zase na nějaký short, s tím, že teda ten short by vypadal následovně, vstup, že jo, tady pod tou úrovní 17 500 dolarů, stop loss by byl tady nad tím high, nebo nad tím knotem, co bychom tady utvořili. A target, tak target by byl za mě ideální možná to rozdělit na dva, s tím, že teda první by byl právě ta likvidita tady pod tím low, kde bych uprodal část pozice, a pak další by byl právě tady z ta úroveň těch 17 000 dolarů, protože tady bych rád viděl i ten retest tady z toho, tady z té úrovně, kterou jsem tady měl zaznačenou s tou likviditou, než jsme ji tady překonali.
Takže tohle je další takový setup, který mám v hlavě, na který já čekám. A teď se dostáváme k té Monday range, kterou jsem tady měl zaznačenou, protože když se podíváme, jak to vlastně včera dopadlo, ta range, včerejší pondělní, tak tady můžeme vidět, že jsme teda utvořili nějaké low na úrovni 17 100 dolarů, vypumpovali jsme, utvořili jsme high na 17 400 dolarech a tady za mě ideální scénář by byl, kdybychom právě se dostali pod to low, pod to low, které jsme utvořili v to pondělí, a kdybychom se vrátili zpátky, tak tady by to bylo na krásný long, zase se stopkou tady pod tím low, které bychom tady měli, a s targetem krásně tady nad tím high. Risk reward ratio 3,5, takže za mě ideální setup, s tím, že teda bohužel my jsme se otočili o něco dřív, takže já jsem do toho nešel, hlavně můžeme vidět, že to je o půlnoci někdy, takže i kdybychom tady tu likviditu vybrali, tak bych do toho stejně asi nešel, protože bych nebyl u počítače. Každopádně v tuhle tu chvíli, na co já ještě čekám, co mi tady přijde jako možný scénář nebo dobrý na nějaké obchodování, na nějaké otevření té pozice, tak za mě je právě, pokud bychom se dostali tady nad tu úroveň, nebo já to zaznačím normálně jako klasickou range, abych to tady měl krásně na tom, abych to viděl. Takže tady, když se dostaneme právě nad tu úroveň 17 400 dolarů a vrátili bychom se zpátky po tom, co bychom vybrali tu likviditu tady nad tím high, tak tady by to za mě bylo taky na short, ale v aktuální situaci úplně nevím, jestli by to bylo dobrý. Možná bych to otevřel s poloviční pozicí, abych to trošku snížil to riziko, protože sice je to klasická range play s tím, že teda bychom vybrali tu likviditu, vstoupili bychom do té pozice, jakmile bychom se vrátili do range, stop loss by byl tady nad tím high, které bychom tady měli, a target tak by byl samozřejmě na tom range low na úrovni 17 100 dolarů, což je docela hezký setup, ale za mě právě tím, že ten trh vypadá docela silně, tady můžeme vidět, že tady máme obrovské volume a pěkné zelené svíčky, vlastně tady to bylo včera v těch tři odpoledne, to jsme měli vlastně to mluvení toho předsedy Jerome Powell, takže já jsem teda čekal, že to zahýbe s tím trhem, nebo říkal jsem si, že bude větší volatilita, ale jak můžeme vidět, tak sice tady máme nějakou velkou svíčku, ale ta cena zůstala víceméně na stejné úrovni, spíš se to tam jako přeobchodovalo na stejné úrovni, takže nějaký velký vliv to nemělo na tu cenu. Každopádně teda tím, že tady ten trh vypadá docela silně a očekávám spíš pohyb nahoru, tak nevím, jestli bych se do téhle short pozice pouštěl, právě proto říkám, že když už, tak bych šel asi s polovičním kapitálem, protože tady já bych nejradši viděl ten scénář, nebo já se přikláním nejradši k tomu scénáři, nejpravděpodobněji, že se tady nevrátíme do té range, ale půjdeme si právě až pro tu likviditu, že ten trh bude mít sílu a dostaneme se až k té úrovni 17 500 dolarů, což je vlastně tady to high, které tady máme na té úrovni 17 525. A odtud ten short by za mě byl daleko bezpečnější, s tím, že ten už jsme si ukazovali, ale když si ukážem znova, tak tady za mě ideální setup, s tím, že teda risk reward ratio vychází, dejme tomu na 4, protože tady nevím, jestli bych bych uzavíral už tady, případně bych si nechal nějakou část, že bych to rozprostřel tady na to low, na úroveň 17 100 a ještě na tu úroveň 17 040 dolarů, což jelikož je to po kouskách, tak nevím, jestli bych to nějak hrotil. Takže to by bylo za mě dneska asi všecko, takhle aktuálně teda tyhle ty setupy já vyhlížím. Není jich málo, takže za mě docela ten trh vypadá teďka dobře, že nám může poskytnout nějaké příležitosti k tomu obchodování, ale samozřejmě uvidíme, jak se to zachová. Každopádně tohle je takový můj aktuální pohled, takhle mám v plánu to obchodovat, tak uvidíme, jestli z toho něco bude nebo ne, protože ten poslední měsíc byl docela mrtvej, takže budu rád, když tam něco konečně se ukáže a bude možnost to obchodovat. Takže to je za mě dneska všecko, pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni hlavně na zvoneček. Také budu moc rád, když mi do komentářů napíšeš tvůj aktuální pohled na tu cenu Bitcoinu, případně třeba nějaký svůj setup, který máš aktuálně v plánu, a dále bych tě rád pozval i na Twitter,
kde dávám různé novinky ze světa kryptoměn, ale také tam právě upozorňuji na ty události, které by mohly zahýbat s tím trhem. A když jsme vlastně ještě u těch událostí, tak zítra nic nečekáme, zítra nic důležitého není, ale pozítří v ten čtvrtek, tak jsou ty CPI data, takže na to bych si dával pozor, protože to si myslím, že bude v tomhle tom týdnu takový nejzásadnější, co by mohlo ovlivnit tu cenu, takže na to určitě dávat pozor, ale jak říkám, je to až pozítří ve čtvrtek. A to už je za mě teda kompletně všecko dneska. Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, budu moc rád, když tady zanecháš like, komentář, anebo bude sdílet, aby se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, tak dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a zeleným svíčkám zdar!